Já jsem Scottish Brave Viking. Počkej, kolik nás je. To hovno, tady už někdo vlací osmičky, no. No my. Jsme 20. Málo, 31 vlací. Push the wagon! Ještě tam je Amacha záda, záda, čurát! Kill him, kill him. Jak Macha konce, tak ještě tam nikdo není. Machač. Určitě nás že utočíme? Jo, to dobrý. Ow. Jo, aha, na modrý. Já jsem taky nevěděl. Piči. Takže prvních minus 5 bodů pro tebe. Modrý. Taky si musím říkat. Debil s trojzubcem. Mohl je oil pot, někdo hodil oil pot. No píč, jo, oni mi to vyžírají všecko, čuráci. Hm, the fuck, jsi mi to trefil. Kdo já? Mhm, to je šípák, aha, šípáček. Ne. No, look. Hajzl jeden. Mr. Ben? Ben, Man at Arms, no. No, píči, to kladivo. Že, kde je tam? Máš tam zelu vozit? Pacha, záda, záda. Máchač. Máchač, ne? Potrestán. Popravu potrestán. Jsem myslel, že mě ten náš zapíchl. You wouldn't do that. Máš mi do toho. Kdo nám má nějaký... Aha, nemůže. Za tebou olpa! Ty si máš cíklu do gatí, vole. Ne, to je debil. Co dělal? Obr. Obr, u mě jednou majznul obr a ubral mi hrozně moc, vůbec nevím, jak je to možný. Měl se kýrku, ne? Měl tak. Obr? Hm. Mě meč měl. Jo, náš. Náš, no. To je jenom 27. Pojďme doprava, ne? Ty už to tam je, nebo co? Mhm. Já vybíhám teď ze spawnu, musím F1. Hm? Yep. Já vím no, kde vidím. Macha vlevo. Double Macista, nebo co to má. Macha. Not good. Je to zblbě. Zadu ty jedna. No počkej, ale. No nabere těma vidlema. Tak ne. Machač! Máchač, one cross, úplně neskute, úplně krásně jsem si popošel zpátky a bodnul jsem ho zmrda.
straný máchač. Už to jde? Teď to pustili, no. Přijde to do. Lala. Rychle, rychle, tak jsem tady za to. Zasekaný. Zprava, jo, zase. Jo. Jsi za mnou? Jsem hned za tebou, no. Omega Noob Team Amazing. Amazing. I pit to Tom Spaz Homou. Ty mě hodnou prostě, no. Cože? Já jsem hrál na servu, kde za 2014 konstantně vykopávali. Aha. Pedl like you never pedal before. Pedli. Já vyřídím jenom Archera, vyčkej tam. Krát. To je tím prokupu sám, než jsem dojde, že ne? Jsi tam furt? This game is so broken, just got like 20 kills last game. Didn't get credit any. Oh, kill them. Zada. Hovno, ty jsi vyjel oba? Jo. Ne, máchač. Sir Hartakan, máchač neskutečného režení. Rozhovat. A koukám, Bankros taky, no. Co? On by mě zničit? To jsem nevěděl. Cože? Tady ten poloč jde zničit tím. To nevěděl, no. Ty čuráku! Ještě někdo? Ty jsi? Tady se biju s double maze system. Jsou oddělili zase. Kdy jde? Já vyšel zase zprava. No, ochu vůbec. Víš, kolik jich na mě, já mám pět jich na mě bylo, mají mi měli v kruhu, v cikánském kolečku mě měli. Čekám vpravo, jo? Jo. Já už tam valím, chodám. Jsem tady, no. Ty vole. Máchač. Ano, bacha, on ti rozjedu. They will what? Piči. Za náma byl arč. Už po něm jde Jovlin. Dneska si to vyřeším. Aha, borec s vidlema, vole. Čekám, kdy mě narve do prdele. Uh-oh. Jestli máš sekiru, nahází na ně sekiry. I don't need. Jsem si taky zamáchal. Já jsem vyzkoušel, jaký to je dopé na hovno. Nechápu, jak tady můžu takhle hrát. Aha, mach man at arms. Oh, Archer, ještě tak to... Jo, je po něm. Sir Hartakan. On si dá jméno Sir, protože to je hrozný titul, víš, Sir. Sir? Jako kope to arč. Budeme ho kopat, pojď ho. Skopil, jenom.
Já mám 100 minut, já nemůžu kopat. A co dělá, a co dělá? On je chce ukoukat. Zapíchnu, prasáko. Aaaa, je posraný. Jo, ještě tohle. Ne, run, run, run like fuck. Noob bitch. Aby jsme ho jenom kopali. Skopnem tady toho. No, zabij, skopnul si mě, no. No, dobrý, vole. Debil, vole. Ty se z toho akorát připadíš, jsem ho kopával ze strany, jo. He did good. Ale jsem měl tam stále. Neps. Ček se zase vyšlo. Nebaď si to ještě. Au, ty vole, jsem to musel přerušit za chvíli. Pravý mě na. Ne! Prostě si svičil a zbalí. Už jenom jeden ne, zbývá stejně. Jo no. Tak zprava. Já jdu zprava, no. Jsem jel 2-6. Pit. Počkej na mě, počkej, tak pět měl na spawn. Ještě někdo mu stíku? Jo, tam už čím. Jo no. Sorry, sorry, ono to prošlo skrz něj, za to nemůžu. Byl normální jib, aby jsem tě netrefil, ale ono to prošlo skrz něj. Aha. Jo, mám to rekordnutý. Já. How to vote kick idiot. He met. Dokud takovýhle borci mám rád, ty na něj napřáhneš, dáš takový ten trik, ne, že na něj jenom napřáhneš. A on místo toho, aby se kryl, tak prostě po tobě máchne. Já vím, no. Víš, takovým borcům to nemá třeba ani používat. Já to používám fakt jenom proti někomu, kdo vím, že blokuje, když vidím, že fakt hodně blokuje, tak to udělám jednou a... To je za lagy tady, to je strašný. To je tu hlava. Říkám, když se tam se mnou už pážeš. Trying, no. Kvůličky, já ti to skupám. Dáme kousek, pojďte to aspoň. Marauder Shields. Dveří. Marauder Shields, co to je za jméno? Říká strašně, co to je. No, mám ping dobrý. No ne, Blind Chance opět? Já nevím, když jsou tam prostě dva týdci a nás je tam 6, tak prostě naši ne, ten zbytek nepřiská do těch dveří. Když chtějí killy, no? Tam hodit jeden oil potet. Taku zprava. Já jdu taky zprava, no? Teďka přiká ten dostíko, když ty přede mnou. Jo, tady kopu. Rekona. Kopni ho. A je, ooo, na. Ne. Ale, sekirku, sekirku. Au. Ještě kus byl ten druhý čurák. Já vím, no.
Já už se tam biju. Aha, tak to. Jo, už to tam biju. King's Hearta. Suicide Gate. Sluice Gate.